Já musím říct, že vždycky také záleží na ochotě jednotlivých členů vedení strany, jestli usilují o nějakou další agendu, kterou už mají. A tak, jak jsme o tom hovořili s místopředsedou strany Škromachem, tak on neusiloval o to, aby byl ve stínové vládě poté, kdy z té stínové vlády před nějakou dobou sám na vlastní žádost odešel. To neznamená, že by nespolupracoval s poslancem Romanem Sklenákem na formulaci sociálně demokratického programu v sociální oblasti. Já jsem konec konců o to osobně i Zdeňka Škromacha požádal, protože si myslím, že v situaci, kdy stínový ministr Roman Sklenák bude působit v poslanecké sněmovně, tak bude potřebovat partnera na půdě Senátu a tím zkušeným partnerem bude právě místopředseda Senátu Zdeněk Škromach. Pokud je o Slávka Jandáka, já si myslím, že Slávek Jandák je důležitý člověk pro formulování podpory sociální demokracie ve společnosti. Počítám s tím, že se i nadále tou oblastí kultury, médií bude zabývat a byl bych velmi rád, kdyby Slávek Jandák za sociální demokracii kandidoval v Jihočeském kraji v příštích volbách do poslanecké sněmovny.